Myslím, že si všichni přejeme, aby tento čas na zemi brzy skončil a Ježíš znovu přišel. Než se tak ale stane, musí se stát určité věci. Nejprve je třeba urovnat jednu věc v našich srdcích. Čím to je, se budeme zabývat v tomto zamyšlení. Rád bych se věnoval dvěma výrokům téhož autora a všimněte si, že si zdánlivě odporují. Podívejme se na tento problém, protože na pochopení těchto výroků hodně záleží. Nyní první výrok. Satan nedokázal najít na Božím Synu nic, čím by nad ním mohl zvítězit. V takovém stavu musí být lidé, kteří chtějí obstát v době soužení. Když to takto čtete, může vás to odradit. Stav vykoupených neboli věřících je totiž srovnáván se stavem Ježíše, který nikdy nezhřešil. Nabízí se srovnání s Božím synem. To je jedno tvrzení. Druhý výrok téže autorky zní. Všechno, co je lidské, je nedokonalé. Na jedné straně říká: Musíte být jako Ježíš. Ježíš byl dokonalý, neměl žádnou chybu. A na druhé straně tvrzení: Vše lidské je nedokonalé. Jak se s tím můžeme smířit? Abychom tomu lépe porozuměli, musíme začít úplně od začátku. Jak to šlo k velkému boji mezi Bohem a Luciferem? Co je předmětem sporu? Jakmile to pochopíme, můžeme také lépe sladit oba citáty uvedené na začátku. Z Ježíšova života se dovídám. Na počátku velkého sporu Satan prohlásil, že boží zákon není možné zachovávat že spravedlnost a milosrdenství jsou neslučitelné a že přestoupení zákona nemůže být hříšníkovi odpuštěno. Každý hřích musí být potrestán, tvrdil Satan, a kdyby Bůh promíjel trest za hřích, nebyl by Bohem pravdy a spravedlnosti. Když lidé začali porušovat boží zákon a pošlapávat vůli boží, satan jásal. Bylo mu to důkazem, že zákon nelze dodržovat, člověku nelze odpouštět. Protože on sám byl po své vzpouře vypovězen z nebe, Musí být lidstvo podle satanova požadavku provždy vykázáno z boží přízně. Bůh nemůže být spravedlivý, když je přitom k hříšníku milosrdný. Zde je popsán vznik vesmírné války. Jak se můžeme dočíst na jiném místě, Satan povstal. Stal se pišným a chtěl být jako Bůh. Nemohl to však podat jako propagandu a odhalit své skutečné cíle. Proto musel své záměry nějak skrýt. K tomu si vzal boží zákon, který je základem boží vlády. Spochybnil boží lásku a spravedlnost. Na prvním místě jeho programu byl jeden bod. A to, že boží zákon nelze dodržovat. Že to není možné. A už vůbec ne člověku, který padl do hříchu. Je nemožné, aby zvítězil nad hříchem, aniž by odpadl. To je to prohlášení, to je to tvrzení strany zla ve velké bitvě. Satan poukazoval na Adamův hřích a používal je jako důkaz toho, že boží zákon je nespravedlivý a nelze jej zachovávat. Na adresu nás lidí však čteme následující. Mnozí si zřejmě myslí, že je nemožné neupadnout do pokušení a že nemají sílu ho překonat. Svýměr ty hřeší proti Bohu. Místo víry a odvahy vyjadřují pochybnosti a sklíčenost. Kristus byl ve všem pokoušen jako my, ale bez hříchu. Řekl, jde kníže tohoto světa, ale nemá nic na mě. A co to znamená? Znamená to, že v Kristu kníže zla nenašel žádné útočiště pro své pokušení a tak to může být i s námi. Vyžaduje se svědomitá poslušnost. A kdo říká, že není možné žít dokonalý život, vystavuje Boha vidce, že je nespravedlivý a nepravdivý. Můžeme o tom uvažovat následujícím způsobem. Když zuří válka, bojují proti sobě při nejmenším dvě strany. Stejně je tomu i ve velkém vesmírném boji mezi Bohem a Satanem. Existuje strana Boží a strana Luciferova. Obě strany mají svůj program, který prosazují. A každá bojující strana má svého vůdce. V tomto případě je na straně dobra Bůh a na straně zla Satan. A vůdci mají za sebou mnoho vojáků, celý národ, a představují stejnou propagandu. Křičí stejné paroly. Bojují za stejnou věc. Takže vojáci na straně zla budou také nejprve říkat: Hřích nepřemůžete. To je nemožné. To je válečná propaganda zla. Často slýcháme výmluvy. Já nemohu žít tak, či onak. Co tím myslíte? Tak či onak? Myslíte, že to byla nedokonalá oběť, která byla přinesena na Golgatě pro padlé lidstvo? Že se nám nedostává milosti a síly, abychom mohli pracovat na svých vrozených nedostatcích a sklone? Musíte si to opravdu představit. Tím, že říkám, že nemohu zvítězit, že to tady na zemi nikdy nebude fungovat. Jinými slovy říkám, jak popisuje i citát, že všechno, co pro nás Kristus a Bůh udělali, že se Boží syn obětoval, všechna milost, která nám byla udělena, všechna zaslíbení v jeho slově, všechna zaslíbení jeho božské moci, nemohou proti satanovi obstát. Satan vždy dokáže, že všechny tyto boží nabídky jsou příliš slabé na to, aby s ním mohli bojovat. A vždycky dokáže, že je silnější. To byla jedna část, poněkud obtížná část, tak říkajíc pokračování prvního citátu, který jsem přečetl. Nyní však přichází protiklad. A co si počneme s tvrzením druhého citátu? Vše lidské je nedokonalé. Vzpomínám si, že jsme jednou seděli na hodině sobotní školy, kde se také probíralo téma překonávání hříchu. Jeden z bratrů se ozval a řekl: Stačí, aby ti v hlavě vyskočila nečistá myšlenka a už hřešíš. Jak tomu zabránit? To není vůbec možné. A proto budeme na tomto světě vždy hřešit. Ale jak to je, když nás trápí špatná myšlenka? Opravdu jsme zhřešili? Jak Bible definuje hřích? Každý, kdo činí hřích, činí proti zákonu. Nebo hřích je přestoupení zákona? je komentováno. Náš jediný výklad hříchu vychází z božího slova. Je to přestoupení zákona. Je to uplatňování principu, který je v nepřátelství s velkým zákonem lásky, jenže základem boží vlády. Římanům kapitola 6, verš 12 říká, Nepanuj tedy hřích ve smrtelném těle vašem, abyste povolovali jemu v žádostech jeho. Co je to touha? Je to silná až návyková touha. Například, když mám chuť sníst něco, o čem moc dobře vím, že bych neměl. Nebo uvidím na obrazovce plakát, nebo něco, o čem dobře vím, že je to něco jiného než božské a že bych se na to neměl dívat. Ale touha říká, udělej to, nebo sněz to. Nebo když tě někdo naštve, tak mu to vrať. Vyrovnej se. Víte, tyto touhy, tyto sklony ke zlu máme všichni. Kvůli pádu je každá generace slabší a slabší. V tomto ohledu jsme vlastně chudí. Od přírody v nás není nic dobrého. Touha volá po praktikování nezákonnosti. Ale co jsme zde četli? Nepanuj tedy hřích ve smrtelném těle vašem, abyste povolovali jemu v žádostech jeho. To je to, co od nás Bůh žádá. Představuji si to takto: v nebi sedí anděl, který píše zprávu. Víme totiž, že se tam uchovávají knihy o každém z nás. A nyní tento anděl sleduje tebe i mě. A možná nejen on, ale možná má i svědky, další anděli a možná i bytosti z jiných planet. Jsme přece podívanou pro vesmír. Pozorují mě i tebe, jak se chováme v pokušení. Chtíč, který křičí, ve mně přebývá jen zlo, hněv, smilstvo, pomstychtivost, nestřídmost. To vše přebývá ve mně, v mém těle. Je to zakořeněno v padlé lidské přirozenost. A anděl se dívá, musí něco napsat co bude v knize napsáno. Všechny bytosti ve vesmíru a andělé vidí, jak ty a já říkáme ne. Ne této touze, tomuto pokušení. A anděl, který píše zprávu, píše vítězství. Nepíše porážka, protože je ve mně všechno to zlo, ale píše vítězství. Protože ty i já jsme se naučili vládnout nad touto touhou v boží moci. Nemůžeme říci, že jsem bez hříchu, dokud se toto zdegenerované tělo nepromění a nestvární jako jeho slavné tělo. Boží dítě je stále vystaveno pokušením své nižší přirozenosti. Stále musí bojovat a musí bojovat až do okamžiku Kristova návrat. Je nedokonalé a bude takové, dokud mu Kristus nedá nové tělo, v němž budou odstraněny všechny přirozené sklony k hříchu. Všechno, co je lidské, je nedokonalé. Pravděpodobně znáte ve svém okolí lidi, kteří vám tak úplně nevyhovují. Možná jeden z nich mluví příliš mnoho. Možná je sangvinik a neví, jak se má vyjádřit. A my můžeme jen zhluboka dýchat a doufat, že brzy skončí. Nelíbí se nám to, ale nemůžeme říct, že kvůli tomu zhřešil, že kvůli tomu přestoupil deset přikázání. To je jeho nedokonalá, nepříjemná povaha. Nebo možná znáte někoho, kolem koho projdete a pak si pomyslíte, že se asi dlouho nemil. Ale možná je to jen někdo, kdo se naučil ovládat v jídle a dalších věcech. Naučil se sebeovládání, ale v jeho povaze je stále taková slabost, která je nepříjemná. Nemůžeme však říci, že porušil deset přikázání, protože je nedokonalý. Nebo je dokonce naše úsilí ve všem, co děláme, nedokonalé kvůli našemu zdegenerovanému a oslabenému tělu a mysli. To však nemusí nutně znamenat, že přestupujeme deset přikázání. Ještě jednou. Až Ježíš přijde, jistě nás od této padlé lidské přirozenosti osvobodí. Ale nedá nám jinou postavu. Charakter se naučil ovládnout nad padlou lidskou přirozeností. Přesně to od nás Bůh vyžaduje. Nyní jsme zhromáždili několik faktů o tomto tématu. Co s nimi teď uděláme? Někteří mohou být znechuceni, jiní se cítí ospravedlněni. Jak se s tím nyní vypořádáme? Jak se můžeme stát vítězi? Pokusím se navrhnout několik bodů, které nám mohou pomoci. Nedávejte místa ďáblu. Nevstupujme na satanovo území. K tomu však musíme dobře znát sami sebe. Musíme poznat, vyznat, a předložit Bohu své slabosti a vyhnout se všemu, kde bychom mohli být pokoušeni. Přitažlivost pozemských věcí může být přerušena pouze tehdy, když se pohled člověka zaměří na hodnotnější věci. Musí poznat trvalou vzácnost a slávu nebeských věcí. Pak bude jeho láska odvedena od podřadných věcí světa. A získána pro vznešenější božské věci. Osobně se při prožívání soboty vyhýbám mobilním telefonům, e-mailům a počítačům, pokud nemusím. V sobotní škole si vyměňujete názory na biblické věci, posloucháte kázání, odpoledne trávíte čas v přírodě nebo s přáteli a známými. Někdo může studovat Bibli. Získáte tak určitého ušlechtilého ducha. A pak, po ukončení soboty, nevím jak vy, ale já to mám stejně, se v určitém okamžiku opět zapne mobilní telefon a já se podívám, co se děje. A cestou jsem narazil na různé věci, které jsem nechtěl vidět. Najednou si všímáme, jak je to v rozporu s duchem který jsem měl v sobotu. A pak si říkám, že podobného ducha můžete pěstovat pokud možno po celý týden. Člověk se může zabývat ušlechtilými nebeskými věcmi. Jak jen to je možné. A vyhněte se podřadným věcem, které stejně jednou pominou, například sportovním výsledkům a podobně. Když to děláme, stále více se sjednocujeme s nebem a se samotným Bohem. A to je předpokladem toho, abychom neupadli do pokušení. Existují myšlenky a pocity podněcované a probouzené Satanem, které trápí i ty nejlepší lidi. Ale pokud je nebudeme pěstovat, pokud je budeme odmítat jako nenávistné, duše nebude poskvrněna vinou a nikdo jiný nebude poskvrněn jejich vlivem. Znáte takové situace, kdy se cítíte opravdu obtěžování? Kde se sami sebe ptáte, odkud tyto myšlenky přicházejí? Právě teď a tady. Ďábel má schopnost ovlivňovat váš mozek. Buďte duševně vyrovnaní a nenechávejte se ani na okamžik svést ďáblovým pokušením. Odvracejte se od něj tak, jak byste se odvraceli od samotného ďábla. Když vás napadne nějaká špinavá myšlenka a vy nevíte proč, řekněte, jdi ode mě, satane. To, že vás tato myšlenka vůbec napadla, však neznamená, že jste zhřešili. A můžete nad ním zvítězit. Duchem choďte a žádosti těla nevykonáte. Choďte v duchu. Věnujte se nebeským, ušlechtilým věcem a nenaplníte žádost těla, tedy touhu padlé lidské přirozenosti. Je to možné, nebo to možné není? Druhý korinským říká, v těle zajisté chodíce, ne podle těla bojujíce. Nebo odění bojování našeho není tělesné, ale mocné v Bohu, k vyvrácení ohrad. Podvracející se rady i všelikou vysokost, povyšující se proti umění Božímu a majíce všelikou mysl v poddanost Kristu. Sklony, které ovládají přirozené srdce, musí být překonány Kristovou milostí, aby člověk, který upadl do hříchu, mohl vstoupit do nebe. Tento jediný citát ukazuje, proč je tento bod, že člověk nemůže překonat hřích a nikdy ho nepřekoná, na vrcholu satanova programu. Bible nás však učí, že bychom měli a můžeme zvítězit. Bůh vykoupí z hříchu. Vysvobodí mne, pán, od každého skutku zlého. Píše Pavel. Každý, kdo v něm zůstává, nehřeší. Vysvobodím vás ze všelikých poškvrn vašich. Živ jsem pak již ne já, ale živ je ve mně Kristus. Proto se máme sjednotit s Ježíšem nejen v sobotu, ale každou hodinu. Všechno mohu v Kristu, který mě posiluje. Aby sobě postavil slavnou církev nemající poškvrny, ani vrázky, nebo cokoliv takového, ale aby byla svatá a bez úhony. Nyní výzva. Staňte se vítězem. Satan se vás může pokusit bezmocně táhnout před svým vozem. Ty však vykřikní vítězný pokřik, že tě Kristus učinil svobodným člověkem. Neznevažujte Boha jediným náznakem, že jste bezmocní a neschopní zcela Úplně a slavně zvítězit skrze Ježíše Krista, který zemřel, aby vás vykoupil a učinil svobodným člověkem. Překonejte, ano, překonejte. Neustále stavte svou vůli na stranu Boží vůle. Myslete s nadějí a odvahou. Věřte a vystupujte proti satanovi. Hledíte ke Kristu, který je tvůrcem a završitelem vaší víry. Řekněte, Ježíši, můj spasiteli, jsem slabý, bez tvé vzácné pomoci nedokážu nic. Kladu osud své bezmocné duše do tvých rukou. Bůh zjeví svou slávu. Proč lidé tak rychle podléhají pokušení? Proč mají tak málo odhodlání, tak málo síly žít podle Božího slova? Proč je jejich jednání tak váhavé? Proč vidí Ježíšovu slávu tak matně? Proč tak málo uznávají jeho hodnotu a tak neúplně prožívají jeho lásku? Kež naše modlitba zní, pane, ukaž mi svou slávu. Zjev je ve mně, skrze mě. Vidíme-li na zemi spasitelovou slávu, uvidíme ji jednoho dne v nebi v plnosti. Kdy tedy Ježíš konečně přijde? Jak dlouho budeme muset čekat? Ježíš přijde, když zlo a dobro dozrají. Dokud se zlo plně nerozvine. Až se to projeví ve velké bitvě, kam Luciferová spourá vede, totiž k sebezničení lidstva. Zlo tedy musí dozrát. Stejně tak však musí dozrát i božské. Ukáže se, co se může stát s hříšným člověkem, který se zcela spojí s nebem. Boží dílo se v tomto člověku stává viditelným, zraje. A dozrává nejen tím, že překonává hřích bez ústupků, ale také tím, že do srdce vstupuje dokonalý pokoj. A člověk tak může projevovat stálou radost. Radost i za nepříznivých okolností. Vždy se radujte, říká. Radujte se i v pokušení nebo ve chvílích, kdy zuří válka, kdy máte na účtu příliš málo peněz. Když vám může dokonce chybět jídlo, nebo vám hrozí jeho nedostatek. Vždy se radujte. To je dokonalost. A skutečně, Boží slovo nám ve zjevení a v Sofoniášovi říká, že jeho děti budou vedeny jím, Kristem, jeho duchem tak, že se stanou svědectvím. A to se zviditelní. Aniž mluviti budou lži, aniž se nalezne v ústech jejich jazyk lestivý.